Milé ženy, zdravíme vás z ateliéru Šaty sukně. V e-shopu už máme letní modely, ale bacha, co vidíte dneska, zítra už u nás nemusíte najít. Modely šijeme vždy jen v pár kusech. Zachováváme jim originalitu a chceme podtrhnout vaši jedinečnost. Vše šijeme přímo do objednávek, takže velikost a délku si u nás můžete zvolit. Tak neváhejte a mrkněte se do e-shopu, třeba na tyto šaty, ve kterých si budete připadat jako Pretty Woman, anebo na tuto dokonalou letní sukni. Šatysukně.cz